Pouze 5 týdnů budou mít milovníci divadla čas na to, aby zhlédli unikátní interaktivní představení Labyrint světa a Ráj srdce. Adaptace známého díla Jana Amose Komenského v režii Ondreje Spišáka se neodehrává pouze na jevišti, ale v celém prostoru budovy divadla. Diváci tak mezi jednotlivými postavami prochází a sledují jednotlivé příběhy. Tých cestiček je tu docela veľa a tých možností kombinácií, že kterou cestičku zvolím prvú a kadiaľ pôjdem ďalej a čo stretnem prvé a čo potom a niekedy ani samozrejme nemám šancu vidieť všetko. Čiže každý divák si vo svojej hlave stvorí príbeh sám. A docela nás baví vlastne táto predstava, že 90 divákov, a to znamená 90 rôznych príbehov v hlavách. Že vlastne ani jeden nie je určite rovnaký ako druhý. Myslím, že každý divák si najde tady něco, co ho bude bavit a něco, co ho možná nebude. Někdo bude naštvaný, někdo bude strašně nadšený a to je stejně tak, jak je to v životě a to je představení o životě, vlastně o tom labirintu. A myslím, že si taky ty děti to uvědomují na konci toho představení. Diváci jsou během představení v roli poutníků, pozorovatelů dění. Hra spojuje prvky divadla, společenské hry i výtvarné instalace či výstavy. Za hudbou představení stojí známá kapela 2, která se svými koncerty účinkovala po celém světě. Celkem se na tvorbě představení podílí 38 umělců. Kromě stálých herců Hradeckého divadla se v představení objevuje i několik známých hostů. Mezi nimi i charismatický Slovinec Matyja Solce. Jsem ze Slovinska, no. A jako studoval jsem u pana Crofty a prostě Drák je jedno z mých nejoblíbenějších divadel, tak jsem vždycky rád tady, hlavně tady v té hospodě s těma lidma tady, s těma hercema, který jsou skvělý soubor, vlastně napůl autorský soubor, který vlastně myslím, že drží hodně jako tady tu loutkovou alternativní scénu, pokud je nejen tady, ale v Čechách. Unikátní představení Labyrint světa a Ráj srdce už ale Josef Crofta nestihl. Loutkoherec, divadelní, filmový a také televizní režisér, pedagog a bývalý umělecký šéf divadla Drak těsně před premiérou odešel do divadelního nebe. Labyrint světa a Ráj srdce má pouze 10 repríz a poslední uvedení je naplánováno na 17. dubna 2015. Nenechte si toto výjimečné představení ujít, rozhodně stojí za zhlédnutí.